Ahoj, lidé dobří. Máme 22. dubna a my se spolu pomodlíme modlitbu breviáře pro dnešní den 9. hodinu. Jménem Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Bože, pospěš mi na pomoc. Slyš naše volání. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, nyní i vždycky, a na věky věku. Aleluja. Prospěvujme všichni nyní, slavme Kristovo vzkříšení, mějme v srdci utěšení z nesmírného dobrodění. Aleluja. Když náš Pán Ježíš z mrtvých vstal, mnohým se svatým ukázal, s nimi společně přebýval, radostí je naplňoval. Aleluja. Jezu Kriste, rač to dáti, křesťany láskou svázati, bychom tě svorně chválili, v pokoji s tebou bydlili. Aleluja. Žalmy. Aleluja, aleluja, aleluja. Má duše umdlévá touhou po tvé pomoci. Doufám v tvé slovo. Mé oči umdlévají touhou po tvém výroku. Kdy mě potěšíš? I když jsem jako měch v kouři, nezapomínám na tvé příkazy. Kolik je dnů tvého služebníka? Kdy budeš soudit ty, kdo mě pronásledují? Pyšní vykopali pro mě jámy, ti, kdo nejednají podle tvého slova. Všechny tvé předpisy jsou spolehlivé, stíhají mě bez důvodu, pomoz mi. Bezmála mě zahubili na zemi, já však jsem neopustil tvá nařízení. Podle svého milosrdenství mi zachovej život a budu dbát na přikázání tvých úst. Slyš, Bože, můj nářek, všimni si mé prosby. Od končin země volám k tobě, když chřadne mé srdce. Pozvedneš mě na skálu, dopřeješ mi klidu. Vždyť si mé útočiště, pevná věž proti nepříteli. Kéž bych směl ustavičně přebývat v tvém stánku, skrýt se pod ochranu tvých křídel. Ty jsi přece, Bože, slyšel mé sliby. Dal jsi mi dědictví těch, kdo ctí tvé jméno. Přidej králi k jeho dnům další dny. Ať jeho léta trvají přes mnohá pokolení. Před Bohem nechť trůní na věky, uděl milost a věrnost, ať ho opatrují. Tak na věky budu opěvovat tvé jméno, den ze dne plnit tvé sliby. Slyš, Bože, můj hlasitý nářek, chraň můj život před strachem z nepřítele. Ukryj mě před smečkou zločinců, před tlupou pachatelů nepravosti. Ostří si jazyk jako meč, vrhají jedovatá slova jako šípy, aby z úkrytu zasáhli nevinného, aby ho náhle zasáhli bez ohledu, rozhodli se pro hanebný plán, smlouvají se, jak by skryli své nástrahy, říkají si, kdo nás uzří. Osnují zločiny, skrývají své promyšlené plány, nitro i srdce každého je nepřístupné, ale Bůh je zasáhne šípy. Náhle budou ranami probodáni. Vlastní jazyk je přivede k pádu. Smějí se jim všichni, kteří je vidí. Kde kdo cítí bázeň, rozhlašuje, co Bůh činí a uvažuje o jeho skutcích. Spravedlivý se raduje v Hospodinu a utíká se k němu. Jásají všichni lidé upřímného srdce. Aleluja, aleluja, aleluja. Krátké čtení.
Jestliže jsme byli s Bohem usmířeni smrtí jeho syna, v době, kdy jsme s ním byli ještě znepřáteleni, tím spíše po usmíření budeme zachráněni jeho životem. Ba ještě více, smíme se i chlubit Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista, protože skrze něho se nám nyní dostalo usmíření. Pán skutečně vstal, aleluja. Zjevil se Šimonovi, aleluja. Modleme se. Bože, ty jsi nám poslal vykupitele a přijímáš nás za své syny. Pohledni na nás s otcovskou láskou a dej, aby všichni, kdo věří v Krista, dosáhli pravé svobody a věčného dědictví skrze Krista našeho Pána, který s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Dobrořečme Pánu, Bohu díky.